Jdu na Titanic s mojima kámošema. Natáčíme? Jo, natáčíme. Počkej, tak My jsme si šli na náš server na napoj výtku. se na mě. Jo. Oba dva. My jsme oba dva na stejném serveru. Vy Ale- tady už tě vidím. No a tady je asi Oliver, ne? Ne, to nejsem já si vidím skin. OK. Tak čekejte. Já tady hledám nějakého typečka. Ten noob. Už tě to vidím, Míšo. Já vím, máme si to landinguje. Zkus na mě, pro mě přejít. Počkej, já to zkusím od znova. Tak jo. A Já nebudu mám- čekat až dlouho, až se to potepí. Doufám, že to bude chvilku. Vymizel jsem? Nezmizel. Co to? No to budu točit sám. Ne, já taky budu hrát. A tak pojď. Ale to bude trvat. No tak jedu už. Čekej Vítku, já si dám jenom trička a tepláky. Jedu. Jo? Já tě vidím, ale jsi nějaký holý. Kdo? Jo, aha, ty vypadáš takhle. Já jdu, joinu. Se tam joinuji. Co ještě? Tam někdo má úplně stejný skin jako já. Skoro, on je trošku To jiný. jsi ty? Tohle je on. No. Tak vypadá jako Destro. V Robloxu Počkej. fakt. Takhle. Ano. Ale myslím, že on tak vypadá. Já si jako dám jenom Destro. ještě brýle, jo. Ale já asi půjdu bez tebe. Ne, čekej. Jako nebudu čekat hodinu. Dobrý už jsem. Ty vole. Jo, to je to, co hrál na Titanicu. No, tohle. Zkus jít přes mě, třeba to bude lepší. Kde jsem já? Já mi se to načítá. Co to nejde Vítku? Nám to nejde. Jo, vidím tě už. Kde? Tady je. To je on. No, miluji Jungle Song. Kamo! Jo, vidím, že to Michal spadl. točí ještě. Co to mám? Počkej, tak já už asi jdu vás a nebudu čekat hodinu. Už to. Já Už ne. Sorry. Já hraju. A nemám, já nemám. Počkej, já už jdu. Já tě vidím. Víš Jo, jo, mě? jo. Chodím. Sorry, už jsem... Já tě tady vidím. Jo? Chodíš přes mě. Jo, tak já už jsem na tom Titanicu. Ty chodíš na místě. Jo, aha, ten Titanic už padl, tak to bude takové kratší video. Help me. Počkej, a zkusím co nejdíl přejít na Titanicu, než... Ty jsi na Titanicu, ale taky Jo. ne. To se už potápí, ne? Jo, potápí. Ty vole. Sorry lidi. Počkej, já jdu až nahoru. Se docela seká. Tady je? Rychle jedeš na školství, nebo? Najedu. Vítku, ty. Jo, jedu. A chtěl Já jsi nem- tam. Ne. Jo, chtěl. Počkej, já jdu až sem. Já hledám. A to bylo fakt na Titanicu tohle. Co? Takhle hudba byla. Kde jsi, farma? Jedu úplně až tam na krajíček. Já. Že tam nejlíp přežiju. A nejvíc. Oni si vzali tečku. No, mi se trošku seká. Jo. Počkej, jsem slyšel, to někdo nový zbraň. Jo, aha, už vidím ten Ty Titanic. vole. To je ten Titanic. Tam se potápí. Ale to je... Já to mám úplně bugle. Ten Titanic, dívej. Jo. Počkej, jak dlouho se to bude potápět? To musí být takové kratší. Mně se to ale úplně rychle. Vítku, máš někdy kapesník. Nevím. Je někde tam, běž. Se koukám. Je v ložnici, v ložnici. Jak mi tam běž? Nechci. Vypadni. Tam půjdu. No nechci. No mám úplně zabugované. Tady máš kapesník.
Vem si ho. To je jedno, jaký pokaz. Co to bylo? Jo, to už se pokazily ty světlo. Jo, to mě tam řve. Ne, to mám úplně zabugovaný tento tam. Já to livuju. Počkej, ne, já už padám, já padám. Ty padáš? No, já z toho Titanicu. On se naklání. Já budu hrát bez go asi. Okay. Když upadáš Počkej. pět Jo. Vidím, ten Titanic už se potápí. Hrál s Oliverem bez go. Jo. Víte, to je co? Co? Ne. To tam. Jo. Já jsem hrál Let's Go. Já. A máš tam dobré pety. Nevím. A ty? Já to mám trochu dobré. Dáš mi jeden. Já to mám špatný, je to nic moc nemám. Počkej, mě už si to za chvilku potopí. Za chvilku už budu mít dotočené to video. Víš jo. Ne, počkej. Kopni se nahoru. Já za chvilku spadnu. Znají si Titanic, Víťo. Ne, já padám. Já potřebuji jít nahoru. Ne, já spadnu. Já to nedávám. Já musím jít už. Já to nedávám. Ne, já padám, ne, já jsem spadl do vody. Víš jo. Ne, já padám. Vítku, dej mi ho. Ne, už jsem spadl. Hoď mi ho. Ne, ještě jednou. To je houba. Ne, já jsem Víš, že budu si spadl. házet. No, nevím. Prosím. Tak vypni telefon. Tady, počkej, tady. Člun. Yes. Jsem zachráněn. Ne, já jsem spadl. Spadl z dovoly jako poslední. Ne, jako poslední. A já z oka paradity. Do kapra dětí. Jsem na člunu. Si načtu nuka. Takže tohle bude pro dnešní video všechno. Pokud se vám Co líbilo, tak krátké? nezapomeňte dát like a Dislike. ne, like a odběr. Dislike. Pokud ještě. A zatím Ne, dávajte mu lajky. já už to jdu vypnout.